Největší e-shop s filmovými novinkami na DVD, Blu-ray a Blu-ray 3D. Spolupráce s filmovými fanoušky a sběrateli. Váš filmový domov. Filmarena.cz. Zdravím všechny filmové fanoušky, já se jmenuji Václav Suchý a vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Film Arena, ve kterém se podíváme na sběratelskou edici filmu Ben-Hur. Tady tahleta edice bohužel na našem trhu oficiálně nevyšla, vyšla ve Francii, ale díky importu se dá sehnat na e-shopu filmarena.cz. Myslím si, že tady ten film je opravdu klenotem celosvětové kinematografie, takže určitě stojí za to, abychom se na něj podívali. Vidíte francouzský J-card, takže tady ta přední strana nám slibuje 6 disků, je tady dokonce i 64stránková knížka. Když to otočím, tak tady opět ve francouzštině celá ta specifikace téhleté edice. Máme tady 3 Blu-ray disky, 2 DVD disky a jedno audio CD. A tady ta bonusová výbava je opravdu bohatá, tak jak se u takového filmu sluší a patří. Takže když oddělám tady tenhle ten J-card, tak tady můžete vědět, že film získal 11 Oscarů, což je opravdu hodně, což potvrzuje i ta má slova, že tady ten film je opravdu kvalitní a stojí za to, abychom se na něj podívali. Na boku, tady na tom hřbetu, no tak na té straně, kde bych to čekal, tak tam nemáme teda název filmu, ten je na druhé, ono se to rozevírá tady, takže je to takový trošičku netradiční a tady máme našeho hlavního hrdinu, jak se prohání se s běloušema. Tak a tady vidíte ještě pak sochu z toho závodiště. Warneri tady na tohleto dali dozadu potisk, to známe i ze Steelbooku, takže to není nic, co by nás překvapilo. Zabírá to zhruba 1/3, ale mě osobně tady tohleto moc neruší, když jsem teda vyloženě proti tomu, tak tady u tohoto mi to moc nevadí. Takže tady na tom hřbetu, na té netradiční straně teda máme název filmu a teďka můžeme tady tuhletu plechovku otevřít. Ono je to opravdu ve stylu, jako třeba vyšlo nedávno Bratrstvo neohrožených, po kterém se u nás zaprášilo, takže ten metal case je typově stejný. Tady máme tu 64stránkovou knížečku, takže já to prolistuju, jak vidíte, co tady všechno najdeme. Máme tady obrázky z filmu, pak tady máme i představení. Tady tahleta knížečka je bohužel lokalizovaná do francouzštiny, takže pokud stejně jako já neumíte francouzsky, tak vám to bohužel moc neřekne. Je to samozřejmě lokální edice, takže tady tohleto jim nemůžeme vytýkat. U nás třeba vyšly český digibooky, takže tam jsme to měli taky dělaný do češtiny a nebylo to v angličtině, takže to nebylo mezinárodní. Máte tady profily herců, samozřejmě jejich obrázky, jejich fotky a pak i nějaký záběry nebo fotičky z natáčení, což je vždycky pro filmové fanoušky takové příjemné zpestření, že se můžou podívat na to, jak se tady tohleto připravovalo. Takže něco je barevně, něco je černobílé, tady máte třeba zase artworky, takže taková poutavá knížečka. Toho textu tam na druhou stranu moc není, takže obrázkama se určitě můžete pokochat do sytosti. Tak, kromě tady téhletý knížečky, tady máme pak součástí tohoto balení teda digipack, taky je to opravdu podobný jako třeba to Bratrstvo neohrožených nebo seriál Pacific. Tak tady můžete vidět opět Ben-Hura, jak se prohání zase zapřáhnout za ty koníčky a zadní strana vypadá takhle, takže tady máme opět takový ty povinný informace, kdo se podílel na natáčení tady tohoto filmu. Když to rozevřu, tak tady máme Ben-Hura, jak i v otroctví a pak tady máme s jeho bývalým kamarádem z dětství, se kterým se pak rozešel a vedli různý pře, což je vlastně hlavní motiv tady tohoto filmu. Tak a ještě to otevřu takhle, vidíte, že těch disků je tady opravdu hodně, mně se to tady pořádně ani nevejde na kameru, takže ten film má 222 minut, proto je ten film rozdělen na 2 Blu-ray disky, takže část 1, část 2. Trojka, to je pak bonusový disk a tady pak máme ještě verzi filmu na DVDčku, takže pro Francouze určitě dobrá zpráva, protože ani nemusí ani vlastnit Blu-ray přehrávat, že tady tuhletu edici si můžou pořídit, protože tady mají film na DVDčku a pak, když budou upgradeovat, tak přejdou na Blučka a tady pak ten poslední disk, tak to máme soundtrack, ten obsahuje 5 audiostop. Já ještě teda vytáhnu ty disky, abyste se mohli pokochat, mě vždycky baví právě tady tyhle ty obrázky, co jsou na pozadí, že je to právě promakaný a samozřejmě to souvisí s tím filmem, takže tady součástí byly i ty závody, byla to taky jedna z nejlepších scén tady tohoto filmu, ještě když se vezmete na tu dobu, jak to bylo natočený, tak to si myslím, že ta scéna vypadala opravdu dobře i po těch letech, pak i ten obrázek je to velice k 50. výročí, takže ten obraz taky prošel restaurací, takže tady tohoto se jim opravdu povedlo a takhle tedy vypadá ten digipack. Takže teďka už nám nebrání nic v tom, abychom se podívali na to, jak vypadá
menu disku a pak si podrobně prošli ten bonusový disk. Today we will dance across the backs of dead Greeks. Pomsta přichází. Přes 70 minut epických bonusů. 300 vzestup říše v prodeji na Blu-ray 3D, Blu-ray a DVD. Jak můžete vidět, menu Blu-ray disku Ben-Hur je tvořeno videoukázkou, je to určitě jedna z těch nejzajímavějších scén, protože tady zrovna probíhá závod, ve kterém se náš hlavní hrdina Beník vsadil se svým sokem Mesálou o docela zajímavou částku, ale samozřejmě mu šlo i o čest a celé tady tohle menu je ještě podkresleno hodně dobrým soundtrackem tady z tohoto filmu. Dole pak máme jednotlivé položky menu, takže se na ně můžeme jít podívat. Tou první je samozřejmě Přehrát film, ten je v originálním poměru 276:1 a má délku 222 minut. Co se týká toho obrazu, tak tady tahleta edice vyšla u 50. výročí, takže obraz prošel restaurací, byl remasterován a myslím si, že na to, z jakého roku tady tenhle ten film je, tak je to opravdu hodně povedené. Já jsem s tím byl spokojený, ta ostrost, pestrost barev, tak tady všechno sedí na jedničku. Nevěřil jsem, že je to film z roku 1959, takže to výročí bylo už téměř 5 let. Tady tahle ta edice, nebo respektive tady tyhle ty 2 disky první vyšly i u nás, ale bohužel jenom v klasickém MRA, pak ještě v zahraničí vyšel i Steelbook, proto tady tahle ta edice právě má opravdu smysl pro filmové fajnšmejkry. Takže s obrazem tam maximální spokojenost, tady tohle se vám určitě bude líbit a díky tomu ten film o několik desítek let odmládl. Pojďme se tedy podívat na nastavení zvuku, to je ten hlavní důvod, proč si tady tuhletu edici ukazujeme, protože i v zahraničí je český dubbing, je zastoupen Dolby Digital 5.1 a jeho minutovou ukázku najdete na webu film.arena.cz, kde je tady tenhle ten disk již kompletně vložený. Projdeme si ještě v rychlosti titulky, anglické pro neslyšící, takže si můžete procvičovat vaši angličtinu a samozřejmě tady jsou i titulky české. Tak já to ještě projedu v rychlosti do konce. Tak a to je všechno. Budeme se podívat na výběr scén, film opravdu velký macek, 222 minut, tady vidíte i dole upozornění, že 40. až 61. scéna se nachází na disku 2, takže tady máme 39, což mi přijde opravdu hodně. Samozřejmě mohla by tady být ještě časová osa, aby to bylo kompletní, ale myslím si, že ten počet kapitol je opravdu tak velký, že tady to bohatě stačí. Přejdeme k bonusovému materiálu, který se nachází na tomhletom prvním disku. Máme tady audio komentář, ten je pouze v angličtině, neobsahuje ani anglické titulky, což je trošičku škoda, kdyby tam byly ty anglické titulky, tak určitě by to pomohlo lidem, kteří umí anglicky jenom trochu. Pojďme se podívat na trailery, je jich tady několik, jsou v SDčku, vidíte třeba kinotrailer, pak tady máme ještě druhý trailer, hlavní trailer z roku 1961, a nebo když ten film vyšel na 70 mm filmu v roce 1969. Takže tady tyhle ty trailery dohromady mají necelých 15 minut a pak si můžete pustit ještě film pouze se soundtrackem. To je všechno, co najdeme na tady tomhletom disku. Ten druhý disk si ukazovat nebudeme, tam žádné bonusové materiály nejsou, je tam pouze pokračování toho audio komentáře a nebo si můžete opět pustit ten film pouze se zvukovou stopou. Takže přejdeme k tomu nejzajímavějšímu a to je ten třetí Blu-ray disk, který obsahuje bonusové materiály a je jich tam opravdu hodně, takže jdeme na to. Once you've joined my unit, the CIA, you sold this as an office job. You're operational now. You're about to misbehave. Jack Ryan v utajení. Menu bonusového disku je bohužel tvořeno pouze obrázkem, což je možná lehce škoda, kdyby se zopakovalo třeba to stejné menu jako u filmu, tak by to určitě ničemu nevadilo. Na druhou stranu můžete si pak v klidu vybrat, jakou položku chcete a nebude vás nic rušit. Takže nastavení zvuku, to je samozřejmé, tady je angličtina, podíváme se do titulku, tady bohužel zklamání, protože ten bonusový disk nebyl určený pro náš trh, tak tady bohužel nenajdeme české titulky, ale jsou tady aspoň anglické pro neslyšící, takže pokud umíte aspoň trochu anglicky, tak vám tady tyhle ty titulky určitě pomůžou. Budeme se tedy podívat na samotné bonusy, co tady najdeme. Dohromady to je neuvěřitelných 6,5 hodiny bonusového materiálu. Je fakt, že když si odečteme ten druhý bonus a to je Ben-Hur z roku 1925, který má
téměř 2,5 hodiny, tak pořád tady máme 4hodinovou nálož bonusů a všechny ty bonusy jsou vzhledem ke stáří filmu a jejich dostupnosti v SDčku, takže je to 480 i, což samozřejmě lze pochopit. Budeme se tedy podívat na kategorii z natáčení filmu, takže tady máme hodně zajímavý dokument, který má 1 hodinu a 18 minut a tam se dovíte, jak se Charles Heston dostal vlastně k roli Ben Hura a je to celý jeho filmový život, takže takový životopis určitě zajímavý, tam jeho manželka, tuším, že i syn, rodina a okolí vypráví o tom, jaký to byl člověk a jaká byla celá jeho herecká kariéra, takže tady tohle je určitě zajímavý. Pak tady máme 57-minutovku a tam se dozvíte, jaký měl vlastně Ben Hur dopad na celý filmový průmysl, tedy pak vznikaly filmy Lawrence Arábie a takovýhle klasiky, takže co všechno Ben Hur nabídl a jak změnil filmový průmysl. To je vlastně tady tenhle ten druhý bonus a pak tady máme další a to je, jak se vytvářel tady tenhle ten film, takže tohle vás bude zajímat nejvíc, protože tam nakouknete do pozadí, jak se připravovaly některé scény, jsou tam pak i rozhovory s herci, takže takový klasický film o filmu, ten má taky 58 minut, takže tady tohle vás bude určitě zajímat a pak se tady můžete podívat ještě na obrázky, na fotky, to je 5minutovka, to je to poslední a tím se dostáváme zase na začátek, ono to tady trošičku skáče. Pak tady máme 2 hodiny 23 minut, to je ta tichá verze bez zvuku, která je z roku 1925 a ještě tady máme některé videa navíc, takže tady jak vznikaly testovací natáčení tady máme, jsou tady dokonce i herci, kteří se ve filmu neobjevují, třeba Leslie Nielsen, tak ten mohl hrát Mesálu, což by určitě někteří fanoušci uvítali, něco je se zvukem, něco je bez zvuku, takže takové to pořádné prostředí z natáčení filmu nebo z té přípravy filmu, který vznikal v roce 1959. Pak tady máme ještě novinky, takže jak se média vyjadřovaly o tady tomhletom filmu, takže zajímavé shoty, opět je to zase takové přiblížení tady tohoto kultu, jaký popras to způsobilo třeba na Broadway a i v ostatních odvětvích tady tohoto filmového průmyslu. A pak tady máte ještě ukázku z roku 1960 z předávání Oscarů. Tak, to je všechno tady z tohoto bonusového materiálu, takže já to znova zopakuju, je to téměř 6,5 hodiny, když odečtete teda tu originální verzi 4 hodky, SDčko, bohužel bez českých titulků, ale pokud umíte aspoň trochu anglicky, tak si myslím, že tady tohleto zvládnete. Je to opravdu hodně nařachaná edice, mně se celkově líbilo tady tohleto balení, opravdu škoda, že se nepodařilo distributorovi, ten, který to u nás vydal, tady ten film, tak to je Magic Box, že se nepodařilo zajistit tady tohleto balení, i nebo třeba ten bonusový disk navíc, protože tady to je opravdu taková ultimátní edice, líbí se mi ten metal case, tam si myslím, že není co vytknout, i ten digipeg je povedený, máte tam dohromady 6 disků, můžete si ještě pustit samozřejmě ten soundtrack, který já tady neukazuju, takže i kdyby to vyšlo tady u nás a mělo to vlastně jenom český dubbing a české titulky u filmu, tak si myslím, že by se po tady téhletý edici zaprášelo, nebo nedej bože, kdyby tam ještě vlastně byly ty 2 DVDčka, který by měli taky český dubbing, české titulky, tak si myslím, že byste tady tuhletu pěknou edici mohli pořídit i za přísáhlí DVDčkáři, protože kdyby pak upgradeovali na svůj Blu-ray přehrávač, tak by to měli hezky v jedné edici. Tady tuhletu edici si samozřejmě můžete pořídit na e-shopu filmarena.cz, pokud vás bude zajímat nějaký podrobnější info, co se týká stopáže jednotlivých bonusů nebo i něco jiného, tak samozřejmě tuhletu edici najdete na webu film.arena.cz, kde je již vložená. Já vám děkuji za pozornost a samozřejmě pokud uvažujete o nákupu nějakého filmu, tak si ho poříďte na e-shopu filmarena.cz, protože tím podpoříte nejen tady ten pořad, ale právě vznikající Blu-ray databázi film.arena.cz. Tak sem zatím mějte a já se s vámi budu těšit u dalších dílů. Naslyšenou.